Jako... Počkej, slyšíš? No slyším tě, no. Chtěl jsem se akorát zeptat ještě na jednu věc. Děláš už těma voltama, nechci Slyšíš, ne, řekni mi prosím tě, se na to, ne. Protože... Neřekni mi prosím tě, Bábku se o to prostě vrátil, budeme přes cenu. slyšíš? A prostě ty vypni tu kameru. Slyšíš? Řekni mi prosím tě, Do prdele! slyšíš? Řekni mi prosím tě Taky ještě, bolí, prosím tě. Musíš to prostě brát tak, že to je prostě medicínský. počkej, dobrá, ale řekni mi prosím tě ještě jednou, Neřeknu ti to. co jsi to čet za knížku v tom kriminálu? Co to bylo za Co jsem to knížku? čet? V kriminále? Jo, co to bylo za knížku? Co jsem to Co čet? jsi to říkal? Teorie mozkového čeho? Ne, teorie a praktika, teorie a praktika, ne, praktika a teorie výzkumu mozkové funkce. A to je, no. No, to je Pora, mozková funkce. ne, prostě tam je prostě, To už byla nemocná. ne, tam je prostě napsaný prostě, co mozek obsahuje a prostě jak mozek funguje. Na kolik procent, Já si o to nebudu pojistný. na kolik procent funguje, když přemýšlíš, Vím, že na já kolik mluvím procent, na 100. na kolik procent prostě, na kolik, na co na 100% mozek funguje, nemůže. Proč se přestaň to mluvit už. Na 100% mozek nemůže fungovat. To by byl každý dokonalý, když Einstein měl 165 IQ. 185. Ne, když to vzal. To je jedno, kolik měla. Měl 165 IQ a to je prostě nad rámec, nad rámec prostě inteligentního člověka, který prostě dokáže, prostě nad rámec prostě chytrýho člověka, který prostě dokáže přemýšlet prostě a prostě vymýšlet prostě věci a počítat prostě tak, prostě jako všechno prostě dělat prostě takovým stylem, že prostě nemusíš mu nic říkat a prostě dokáže prostě, dá se říct, všechno prostě zvládnout s tím prostě stylem prostě, že nemusí prostě moc dlouho přemýšlet nad tím, co to je, nebo jak to vypočítat, nebo prostě jak to udělat. No, svým způsobem Einstein vlastně byl, ve škole, když šel do školy, až ten dokázal navěst, to je napsaný všude, prostě i budem zaznamenaný. Einstein prostě měl ve škole 5, jenže prostě byl tak chytrý, že prostě dokázal prostě vypočítat 4. rozměr, ale nikdy v životě nikdo prostě nenašel prostě záznamy o tom, jak to udělal. Za kolik dní stvoril Bůh svět? Za 7 dní? 6. No, za 6 dní, ale 7. den odpočíval, ne? Což je neděle. Tak musí být ticho, aby mě nebyl. 7. den co dělal? Odpočíval, ne? Proto je neděle v Biblii je napsaná jako prostě tohleto, Jo, nespí. neděle je napsaná jako sváteční den. Nechci čeho spí. Jak to, že Bůh stvořil svět za 6 dní? Jo, nespí. Komplet, za 6 dní. A neděle je napsaná jako sváteční den, kdy se odpočívá, nesmí se dělat, Co je neděle? nesmí se dělat, nesmí se vařit, nesmí se bát, nic, správně. Oni nevědí, co je neděle. No jako, rozumíš mi, nevěděli v té době, co to je neděle, ale prostě postupem času vznikly prostě dny, měsíce, roky, minuty, hodiny. Ano, přesně tak. A prostě církev prostě zaznamenala neděli jako sváteční den, kdy ty si nesmíš na nic čáhnout. Tam jsme církví. Vypni ten internet, kdy na nás koukají všichni buzeranti zasraní. Vypni to. Nekoukáš to? Ne, dej si mě blbečka, to nevypni ty vole. Tak tady se může koukat. Peťo, postoj dělej, mužský, musíš mít, co chceš. Janku, vypni to, ti říkám. Já nejsem debil, já tam vidím tu tečku. Kterou? Taky. No kterou? Ukaž mi, kterou tečku tam vidí, co tam vidí? Počkej, kde to je? Jasně, že to nahrává. Počkej, kde to je? To bude těšit. Kde to je, ty vole? Taky, daj.